A je to za pět. Pravá 8. Váže pravá 3. A přes horizont pravá 3. Váže levou 7. Váže pravá 6. Přes horizont líže a utahuje. Pacha na ní, je taková divná. 50 pravá 4. Srovnat až horizont, přes horizont levá 3. Pravá 3. 50 pravá a probrzdit pravou 34 přes horizont levá 7. Probrzdit pravou 34 přes horizont levá 7, to je tadle. Váže pravá středem, váže pravá 5. Levá a i hned přes horizont lízat pravá 5. Váže levou 5. Utahuje 7. Utahuje 7. Až horizont jeď a 100 brzdy, pozor, levá 8 na bordelu, na šoto. A hodně bordel, jo? Bordel. Ano, pane. Váže pravá 6 a 30 přes horizont full středem a 80 horizont full a 50 brzdy, pravá 8, 6. 8, 6. Váže levou a brzdy levá 7. Váže lízá pravá 8 kope. Dobrý, váže levá 4 a 100 přes horizont levá 7. Líže horizont pravá 7. Líže a horizont pravá 7. 80 brzdy retarder, levá 8 a pravá 7. Váže levá 5 jeď, do pravý 80 horizont full a 80 kolej, brzdy pravá 7. Pravá 7, levá 4, levá 3 přes horizont, 100, levá 6, 7 dlouhá. Váže pravá 6, 7 přes horizont dlouhá a lízej. 2, 6, 7, 7 přes horizont lízej dlouhá. 100, pravá 6. Váže pravá 4 a 100. Levá 6 jeď. Váže levá 5 přes horizont. A 30 pozor, levá 6. Levá 6. Levá 6 tady. 100 pravá 3. A 100 pravá a brzdy retardel zleva. Padesát levá 7. Pravá 3 a 250 cedule a 80 brzdy přes odbočku levá 9 za gumu. Váže pravá 4, váže pravá 7, ano, pane. Do levý, váže pravou 5, 100, levá, váže pravá 6, jeď, 100 srovnat a levá 3, 80 brzdy, brzdy, šoto, pravá 8, brzdy, brzdy, šoto a pravá 8, váže levá 3, váže levá, až přes horizont levá 3, váže pravou 6, a i hned levá 7, kope moc a středem. Kope moc středem. Ano, pane. 100 brzdy přes odbočku pravá 9. A 10 přes horizont pravá 9 a kope. Vachadar tady. A 80 brzdy levá 9. A pravá 9.
20 horizont středem, hop, 50, levá 7, hop, dobrý, levá 7, ano, pane. Pravá 5, levá 5, váže levá 3 a 50, horizont levá 6, horizont levá 6, ano, pane. Pravá, váže levá 4 a probrzdit pravá 6, 6, 7 přes horizont utahuje. Ta sedmička utahuje přes horizont. Váže levá a i hned levá 8, pozor. Jo. Levá 8. Tady máme. Váže levá 6, našel to. A 100 srovnej, kolej kope. Ano. A levá 5, pravá 5 kope. Levá 5, pravá 5 kope. Až horizont středem, váže levou 5. A váže pravou, váže levá, horizont a pravá, že pravá 5, váže horizont a 10, levá 8, 8. Ano. A pravá 9, šéfe. Jo. Pravá 9. A 20, horizont. 50, pozor, pozor, brzdy, levá 8. Levá 8. Jo, pane. Váže levá 6. Váže pravá 7, 7, utahuje 9, s vykřičníkem, to je ta ošklivá. Ano, to se mi nelíbí. A tady 9, 50 kope a přes odbočku levá 7 středem, pravá 3, levá 4, až horizont a brzdy levá 8, horizont, brzdy, levá 8, váže levá, váže pravá 6, jeď. Váže pravá, přes horizont levá 3 a jeď. Jedu. A bude do cíle 200. Děkuji. A jsme tady. Já jsem se bavil. Já jsem se bavil.